Koncem 70. let, což byl rok 79, začátkem 80. let, vycházel katalog, který se do komunistického Československa tehdy obtížně dostával, ale nicméně se tam dostal a tam byl vyfocený Ray Jardine, který vlastně vymyslel Frendy, jako jo. A v podstatě ty Frendy vyrobil. A tam zjistil, že ty Frendy se dají použít i tímhle způsobem ve stropových spárách. A oni to samozřejmě Amici měli už jako v merku, tuhle ten směr, ale nebyli schopni to zajistit a nechtěli do toho tlouct nějaký skoby. Možná, že se dříve se to možná přeskobovalo kdysi nějakýma bongama nebo něco. Ovšem, chtěli to vylít čistě a ty skoby tam, oni jsou proti tomu, aby se zůstávaly nějaký skoby ve stěnách, takže to ve své podstatě všechno vymlátili. No a když přišel Ray Jardine s těmhle těma vehiklama, no tak se to pokoušeli přelíst za pomocí těch jisticích vodů. No a ten Ray Jardine to vlastně nějak prostě vylezl jakoby AF. A potom myslím, že první jako přelez čistý má Ron Kauk. Netuším, jestli to je úplně přesně, ale je to tak. A Ron Kauk je jenom o 3 měsíce starší než já. Ale byl v tom Yosemitu samozřejmě jako domácí. Vycestovat v té době bylo velice obtížné, protože fungovaly takzvané devizové přísliby, které dostávali jenom nějaký prostě vyvolení lidičky. A hold, když člověk zažádal o devizový příslib, tak oni ho komunisti poslali do háje ve své podstatě, nebo povětšinou se tomu tak dělo. Jo. Já ve své lezecké komunitě, s kterou jsem se potkával v té době, tak ten devizák v podstatě nedostal nikdo. Takže to bylo gro toho, proč lízci separaté u nás. Jako, jo. Takže ten název měl i takovejhle trošku rebelský podnět a hold, takhle nějak tím způsobem by se to dalo zohlednit k té době. Jako no. O český jsem se nedozvěděl, tam bylo jasno, že to půjde vylíst. A já jsem tam jednoho dne, deštivýho dne, přišel, že se nedalo jinde líst a říkal jsem si, že tam prostě udělám cestu, protože vlevo je cesta, která byla taky rozdělaná, ale tu jsem udělal až po separaté a to se jmenuje vchod do pitevny. A ta byla hodně dlouho rozdělená od nějakých ústeckých lesců, myslím Milan Bulín nebo někdo tomu podobnej. A takže to jsem chtěl jako dodělat. No a když jsem viděl tu spáru, tak jsem si říkal, že radši udělám tu spáru, což se za nějaký odpoledne povedlo. Jako no, ale pršelo teda, ukrutně pršelo. Ale tam nepršelo. Jako, jo. Takže takhle. Jako, takže a ten směr byl samozřejmě jasný, akorát, že si do toho někdo v té době nějak netrou vlíz, nebo nechtěl, nebo čert ví, jak to bylo. Já jsem to v podstatě vlesel do té spáry a tu jsem přelez, jako. Smyčky jsem tam prostě si dal od kruhu jednu, abych nepadal, jako to, tu jsem si dal jako ze sezení v kruhu, že jsem se natáhl, dal jsem si smyčku, no a potom vlastně jsem zase sedl ke kruhu, no a už nebylo zbytí a už jsem jenom les, jako no. A obalil jsem si ruce flastrama, že jsem udělal podle Američanů, jak tehdy lezly ty spáry, tak jsem si obalil ruce a lezl jsem to tímhle způsobem. No.